Čau, já jsem Harik Bill a já vás vítám u dalšího videa z Geogesteru a máme tady další video asi z career modu. Můžu se třeba duel. Izrael? No, maybe Izrael. No, Singapore. Okay. Okay. I guess Japan. Hor. Toto bude rychlá hra. Andorra. Ale tak tady mám zrovna už štěstí na malinký státy, takže mám jakoby dvakrát skoro 5000 bodů, že jo. A když jako vám to jakože neuhodné, tak prostě jako na dvakrát ty Japonsko, co to je za ichtyla. Tak toto bylo rychlé. Snad už dostanu někoho kvalitnějšího, s kterým to bude aspoň nějaká normální hra, ale tady level 58 to taky úplně vypadá. Ty vole, ne, co to je, to může být nějaká z Hamua třeba, nebo, no, to třeba. To může být, no. Ale to může být taky jakože cokoliv, no. Oni totiž tejci a auta jsou prostě zákeřní, no. Je to americká Samoa, yes! Oh my god, tak to jsem snad tak... To snad poprvý v životě jsem uhák americkou Samou. No tak jakoby já ji mám právě poprvý v životě, jo, takže právě už jsem si zapamatoval z minula tady to auto, jo, takže mám, je to takový, jak je to, ale Mexico, I don't know, Argentina maybe. Uruguay. Těžko říct, no. OK, je to Mexiko, nice. Ej, dejte mi někoho normálního, co to dostávám za hráče, ty vole. No, konečně. Konečně někdo, s kým si zahraju, ty vole, aspoň. Indonésia or Malaysia. Indie. Tak to úplně asi žádný profík nebude, no. Bylo to v Malajzii, no, v tý, u Singapuru. Australia? Or New Zealand? New Zealand? Australia. Tasmanie možná. Jo, to by mohlo být. Mě tady zmátnul ten modrej pól, no. Já vím, že teď ten pól, nebo ne pól, prostě teď ten ukazatel, co ukazuje ulici, tak já samozřejmě vím, že je to, vím samozřejmě, že je na Zélandu, tady ten modrej, ale mně to teda moc nevypadalo i jako Zéland upřímně, no.
Tak, ale tady to by mohlo být Indie. Protože vždycky v Indie Street View u takovýhle chrámu a na takový na celkově je na takovýhle divných místech, ale toto asi nebude, no. Co to je, tyhle, to bude jaké, jako Jižní Amerika, protože a ne, teď tady je všude angličtina, co to může být? Tak teď jsem asi v řidi, přátelé. Ono je to nějaký úplně divný místo, co to sakra je. To jsou i jako takový jako, no, jsou takový jako tmavší jako Indičani, nebo teda Indové, co jsem to řekl. Indičani, tyjo. Filipíns. Ale on to zná, nebo co on dal, teď? Ale on to tomu musel znát, vole, teď co dal skoro přesně, ty vole. Tak to jde do prdele, jako vole. Tady dvakrát vyhraju a dostanu plus jeden a pak jednu prohraju na nějaký debilní hokaci a dostanu minus dva, no povím vám, přátelé, to je teda fair, ale tak, co jo. Nevadí. To je Polsko, jo. On ale NA, ne, buď toto jenom nestichá, nebo je AFK, no. Norway. Nějaký tady ten, jo, to ten Tromsa nikdy, no. Asi jo. Tromsa. Aha, tak nejníž nějaký Podo. To nemyslíš vážně. Hej, mám ještě dvě hry na toho sundat, než bude heal, což já ho sundám, jo, protože je to Ichtyl, teda, ježiš, ne, to je, buď je to tejca nízká Argentína, nebo někde ta Uruguay, jo, ta v Andám zase, no. On mě teďka dá na 136 zápek, tak mám poslední šanci, a to obejde blíž, jak půjdu blíž, on zřejmě chcípne. Jenomže já potřebuju být blíž. Ale jakože je zatraceně to potřebuju. Co to je? Singapur nějaký? Ne, to je Zéland. Wellington nebo Auckland? Auckland. To bude v Wellington, vole. Vypadá to, že NA. NA. Ale byl to Auckland, takže dobrý. Yes, sir. OK. 4 hry, 3. výhra. Banánové, co si, hele, Čech. Ještě to může být Slováčík, ale to asi nie. Francie, no. To bude jako Velká Británie, Irsko nebo Francie. Je to, jo, je to Jersey, no. Jersey. No, ono právě Jersey od jako od normální prostě ve Velké Británii jakože poznáte, takže proto mě to moc nepřišlo právě jako ta Velká Británie, no. Ale jinak myslím, že Jersey jsem teda ještě nikdy neuhl, jo, ale
On je blíž, to je parfum. 2 ta Argentína. Prostě tady co Argentína v té úzké části, to je příšerná, protože to je vlastně jediná část v Argentíně, kde je Perales, jo, takže to je fakt příšerný, no, takže Teď co je samozřejmě San Jose, protože jdete vlastně to Street View, jakoby ne z auta, že jo. Jakoby Street View ne z auta a ve střední Americe a to je prostě Costa Rica, no. Prostě tady to Street View v Kostarice, jako v Madagaskaru, musíte amatovat, protože je tam není jakoby Street View z aut, jo. Tam je jenom tady to. A právě tím se to líp amatuje, no. Takže to je jenom taková jakože nápověda právě, jak poznáte jako Kostariku, no. Prostě jste Kostarika a Madagaskar si ty lokace musíte jakože zapamatovat, no. Prostě nikdy nejsou z aut, no, a jako tak právě když už to hrajete dlouho, tak už to prostě poznáte, no, to je jako jasný, ale zrovna podle bych řekl, že třeba buď to Ostrov Man nebo Jersey klidně je jakože Saint Helier Capital City of Jersey. Jako mě tady co kolo nemůže být úplně uprdele zrovna, protože lidé stejně se hýlují. Ale vám se hýlne hodně. Což není dobré. Bug? He, no nic, no. To je co právě zase může být ta blbá část Argentíny. Jo ne. Počkej, to je specká, nebo už to konečně bude Brazílie. To je Ghana, ty vole. Jsem idiot. U Toga. Ne, u toho Toga vypadá jinak. To je Kumasi tady. Je to tady v té části, no, tady u toho jezera, u Toga, to vypadá jinak, no. Ježiš, já mám za tohle stejného týpka, který jsem teďka dal, tak dáme odvetu, no. Ježiš černý, načti se, dělej. Ty ve, co mám dělat? Je jenom, abych vás jako uvedl, tak když jsem teď co stane, jakoby pohnete se, tak by se nám to mělo odbagnout, ale to asi není úplně tak nějak případ, no. Tak prostě dáme třeba Francii. Jako co já s tím udělám, že nic. Kyrgyzstan, zrovna. Tak asi je vidět, že jsme to měli oba. Ne, tak jsem to měl jenom já, protože se mi zas nějak seká internet. Ale OK, tak já ho schválně zkusím. Já schválně budu dávat rychlý kesy a popodu a zkusím ho dát s tímhle s tím, jako. Ale asi mi to po každý nevyjde, no. Asi ne, no, asi ne. To asi úplně by asi takhle nešlo, no. Tak já to zkusím jako, že refreshnu stránku, ale ono mě to nečte úplně nikam jinak. Oh, nice. Woo!
zase tady máme tohle, no jo, týpečku, tak na tom tě sejmu, protože ty tady to neumíš. To jsou US, to jsou britský nebo americký, já dám americký. Jo, jinak vlastně právě tady ty hokace jako Grónsko, Ferský ostrovy, tady ty britský a Virginský ostrovy, právě tady ty Samoy, takže už i asi Puerto Rico tam je, Guam, Severní Mariany, to jsou vlastně všechno jako by hokace. Jo, i vlastně Hongkong, možná i Macao tam je, jsou vlastně všechno jakoby lokace, co tam vlastně dávají teďka od vlastně od novýho updateu. Já už jsem to říkal ve videích jako několikrát, že jo, ale kdyby se náhodou někdo koukal poprvý, jo, tak a jako jste třeba nějaký panušek Geogestrovi, tak byste to měli vědět, ale prostě třeba jakože nebo jako si říkáte, co to je za zvláštní jako Google auta, že tady ty lokace i já tam vůbec nemám, tak právě je to od novýho updateu a jsou tam jakoby málo, no. Takže ještě i vlastně Vánoční ostrov tam je a tak, no. Já upřímně tady ty lokace taky moc neumím, já jsem se prostě naučil jenom tu americkou slamou, že už jsem ji tady jednou měl a právě tady ty ostrovy v Herdžínský, že je to jako z nějakého kamionu, jo, tak tím jsem se to právě jako naučil, ale jinak prostě ty, co Guam, Puerto Rico a takhle, ty já ještě zatím taky moc jako neučím. Neumím. Protože jsem jakoby zatím nepotřeboval. Samozřejmě v e-diverse jsou, že jo. Ale jakoby jsou tam, ale jakože málo, no. Já jsem je tam, já je tam sám měl jako málokrát, jo, takže. Takže ani jsem se nějak zatím jakože nemusel moc učit jenom, protože jsem to prostě nepotřeboval. Ale tak nějak tak se naučím, ale oni tam jsou stejně jakože málo, jo, takže jo, tak to je jenom takový update vlastně, no. Ale teda s Hátím jsem měl právě štěstí, že z tady z těch států tam byly právě všechny jako s takhle s autama, že nějaký právě tady ty. Tam právě ještě hebil, jo. Jo, takže pak tam ještě Curacao a Aruba, ale ty tam jsou, myslím, už díl. Hebo taky ne, těch Hebo ty jako je, taky jsou tam jako poměrně málo, ale přišli ještě před tady s tím updatem. Oni přišli, myslím, s tím updatem vlastně něco vlastně úplně změnil tu grafiku, jo, že tam právě ten Carermo, tak jakože už je to udělaný úplně jinak, jo. Kdo úplně jako nevíte, nebo jako Geogestr nesledujete aktivně. Ale to není OK, co jsem to zase udělal. Tak vlastně se podívejte na nějaký videa z Geogestru. Vlastně to bylo nějak, když jsem byl já v Egyptě na konci října. Takže nějaký říjnový, takže na nějaký říjnový videa z Geogestru
a vejš a je tam ještě vlastně stará ta, ještě stará vizáž té hry. A pak tam je samozřejmě moje video, jak jsem na tenhle, jakože update hrozně, hrozně hadával, jo. A fakt ono to byl hezvyk, no, jako hrát furt a nejednou mít jako úplně jako jinou fizář, no. Ale už jsem si na to zpiknul, no, takže už se s tím asi nedá nic dělat, no. Ale jo, to je ale i třeba v Havlstar, že jo, když odstranili boxy a přišel Br Havlpass, tak jsme na to všichni hadávali, že jo, a jakože už jsme s tím jako všichni v pohodě, jo, takže to je prostě vždycky zmutený nějaký prostě jako takhle velký jako člověka, jakože štvou, jo, ale pak si jakože na všechno si zvyknete, jo, takže. Právě no, to bude. Blivia, maybe. To je stavitelná architektura, to je polivíská architektura. Že zkusím přemýšlet nějakýma státama. Brazílie, aha. Jo. V té oceány má Street View, myslím, víc států, než jenom americká Samoa. Já právě myslím, že i normální Samoa má Street View. No, a pak těžko říct, jestli ještě něco má. Ale možná jo, myslím, že Fiji. Ne. To bych teďka kecal, no, já bych se na to musel odívat, no. Ale asi ještě tam nějak. Jo, Nová Kaledonie má vlastně, no. To se přiznám, že úplně nevím, komu patří, ale já myslím, že patří Austrálii, ale to mě když tak opravte, nebo spíš já si to hnedka googlím, jo, ale hele, počkej, tak já zkusím v Česku, jakože uhádnout i město, nebo jakoby okres, kraj. No, jenže času má, počkej tady. Dělej rychle, ukazatele, rychle. To jsi mi to řekl, tyvo, já si tě zabiju. Aha, tak Slovensko, no. Asi o to mi ty města nic neříkali, ale neříkají mi ani nic jako na Slovensku, takže to jsou nějaký asi hesty si nějaký. Nebo ještě něco menšího, no. Nová Kaledonie, ale je asi Austrálie, no. A pak ještě něco tam má Street View. Jakože občas se dá třeba Street View najít i jako v Číně, ale vzácně, ale to tam myslím to není, jo. Jakoby v Číně nějaký je Street View občas, někde v Pekingu, ale to je taky jakoby S-out, jo. Prostě, ale to buď jo, tam fakt tak málo, že tam vůbec ani není. A nebo tam jako není vůbec, takže
Nebo jakože buď je tam tak málo, že je to úplná vzácnost. A nebo prostě tam není vůbec, no. Hele, těžko říct. Těžko říct, no. Ale já se když tak nějak studuju a do příštího videa vás to naučím. OK, chtěl jsem už to ukončit asi tak 4 hry zpátky, ale rozkecal jsem se tady od tady s tom, takže jsem to jenom chtěl to povědět. Takže jo, doufám, že se vám tady to video líbilo, chtěl házet